vítejte u dalšího videa s Dragonem a teď vám ukážu, jak rozkřápnout vajíčko golfovou holí, nebo jak ho odpálit. No tak jo. A tak dělej už. teď už půjdeme. 3, 2, 1. Ježdej, nebudu počítat, ale dělej už. Teď. Ty to dej pryč, dej to pryč. Aj, fail. Tak a teďka jdu já dělat hlavičku. Jo, tak teďka Adam bude dělat hlavičku a vám potom ukážem další věci. Vydržš, musím si naložit věci. Tak tady vidíte Adama. No, vidíte. Chceš to odpálit? No tak on do toho kop, ty. Utíká pryč. Utíká pryč. Jdeme za ním. Já jsem stará babka, dám ti na prdku! Bacha! Uhu! Já! Ostry to! Neser mě, já jsem stará babka, vole! Pomoc! Dragon se s váma loučí a u příštího videa čau!